Něco easy na rozehrání prostě, nic těžkýho. John Mám Big tady... Putz, OK. Jo. Že to je jako jednoduchá mapa rady na začátek, jo? Jo, vlastně ty, to je tvoje video, tak ty uvádíš video. Ano, já uvádím video. Vítejte, dneska tady se mnou Rady a Kevin, jdeme se hrát golf s přáteli. Rady nám dal nějakou jednoduchou mapu na začátek, prej. Jo, jo. Já bych vám nelhal. Kevin, musíš ale taky pozdravit, víš? Musíš trošku mluvit. Ahojte, ahojte, ahojte. A nějaké tipy a triky v této hře, lebo já jsem to hrál na Xbox. Ej, tak prostě hráš golf? Víš? Hrám golf. Dávej menší. Ale ne. Zbytečná trojka. Zbytečná. Mám to na tři. Nesmíš být špatný. Kevin hraje tady na oldovém účtě. Proto prostě si můžete povšimnout jeho jména. Aj. Já jsem dneska špatný, kámo. Rady, tohle nevypadá dobře. Ale stane se. No může se to stát samozřejmě. Proč jsme vlastně ještě neskusili vyrobit svoji mapu? Ano, proč nám diváci ještě neskusili vyrobit mapu prostě? To je ta otázka prostě. Že jo, jako v GTAčku. To už máme tvůrce map. Počkej, a jinak hráme na vyhraté jamky, alebo na celkový počet? Jako kdo má vyšší počet bodů, tak vyhrál. Kdo má vyšší počet bodů? Jo, kdo má vyšší počet bodů. Proto právě vidíš, že Rady to už dělá jako na 7, teda no, na 8, jasný, no, že prostě Rady vede. Jo, prostě čím vyšší číslo. Vedu, ale ze spoda, víš co, kde je jako první tak, dole. Tak, je to prostě o tom z hora dolů prostě, jako jo. To se na jedné jamke jíš to všetko změní. A, ne. A já jsem vůbec našel správně do jamky. Já jsem šel za tebou, ještě jdu úplně tou nejhoršou cestou. Pojď. Je tady kontakt? Ne, není. Neměl by být. Prčic. Kam jsi to spadl? Ne! Ježišmarja. Já se zastavím. Je, ty jsi to dal pěkně. Já mu kámo takovou smůlu. Pět. No, úplně to se stane. Zbytečně jsem dal. Ne, to se nestane, to by se nemělo stávat. Můžu by to být horší. Mohlo by to být horší, protože bych byl mít 8, jako. To bylo moc, jako, nechci tady jakoby... Čau, Kevine, jak to jde? Tak pojď. Proč je to nešoupe? Pojď. Dobrý. Ne. Vyhoď mě. Ne, sem nevyhodit. Tak, easy. Sem nevyhodit. Ta jamka není sklopená! 4. Na kolik strál Rady? Na 3. Třetí jamka na 3 je za mě v pohodě prostě. Ty vole, Kevin, pěkně, vypočítaně. Hodně vypočítaný, ale má taky 4. Jako, je to poměrně vyrovnaná hra, až na Radyho teda samozřejmě. Jo. Tak jestli jste se trefili, tak já ne. Ne. Už po druhý jsem se netrefil. Birdie! Fu, taky. Na 2. Yes. Kamo, co se mi to děje? Co... Proč dáváš tak velký, kámo? Já to cítím prostě, já neumím dávat malý. Mě vyhovuje, že mám náskok před oboma a potom na konci to bude také, že posledné 3 jamky dám úplně... To mi nech! 7! 7! Vy to máte oba dva na 2! Já jsem na 7! Yeah. Ty kráso! Tak to jsem neviděl, kamaráde. Tak to já taky ne. Tak pojď. Ne! Já jsem se odrazil, ty vole. Špatný úhel odrazu. Ne. Prý. Čau. Ne, prosím, prosím, pojď. Prosím, nezastavuj se! Kalani. Kamo, já to nesnáším. Dneska není můj den. Dneska není... OK, ani Radyho den očividně není. Když ty se zastavil, to už tam ti to mělo. Co jsi to vybral za cestu, pro boha? To komplikovanější, ale to dá, my mu věříme. Ty musíš dát větší, ty musíš... tak teď už... Já už jsem to presil. Musíš dát plnou na to dřevo, aby ti to vyhodilo. To není plná, vole. Kámo, dal jsem plnou a prestrelil jsem. To bylo moc, no, možná bych dal mý. Vrať se zpátky, nebo budeš mít... No. Nebo? No. Tak nic, to ale se dotknu vody, takže ho to vydesetuje, ne? Ne, právě že ne. Jo, 12 limit, by the way. Jo, takže teď, když se netrefíš, tak dostaneš penalizaci a budeš mít 14. Musíš dát málo.
to není ani jednička prostě, no. No, krása hezky, na 12. Hezky. Tak jo, konečně to je skórem tak, jak by to... Ne! Rady vede. Čo? To není dobrý. O dva, no. To není dobrý. No. Hele, takže tady je buď prostě, že dáš trubku a jsi frajer, anebo ti to pokazí. Aha, já jsem šel poprý, já jsem neviděl, že to tam dají s tou trubkou. Dobrý. Dobrý, to je v klidu. Tohle s tímhle s tím jsem fresh. Tohle je jasná na dva. Ne! To je moc, do prčic. Takže taky trojka, no. Tak nic, no. To je škoda, škoda. Zbytečně rychlý. No, tak pozice se neposunuly. Pozice se neposunuly. Prostě zůstávaj. OK. Aha, jo, tak to byl bait, nebo? Právě si myslím, že jo. Že je to lepší vzít normálně horem. Yes, yes. No. Jsme tu dobré či zle. No jako, jak to vezme? Pojď, pojď. Jo, na tři, na tři. Jsem tam, jsem tam. Ajajaj, rady, ajajaj. Ty jo, kdybych dal větší. No, myslím si, že tady je novej jakoby vůdce v této hře. Strojvůdce? Strojvůdce. Počkej. Strojvůdce. Mhm. Jo, jsme stejně. Aha, sakra. 30-31. Ty kráso. Jakože dost vyrovnané. Ty to je hodně vyrovnaný prostě. Konečně jsme našli tu skvadru, víš, kde to je prostě tak, jak by to mělo být. Aha, to byl bait. Já jsem myslel, že ty se máš trefit jako do toho. Není to ty, vole, já jsem dal malou. Ty kráso, ty jsi takhle dobře trefil, rady, jo? O, tak jako na pohodku, no. A já jsem se celkem dobře. Aha, Honzík. Na kolik jste dal, Kevine? Na tři. Tak já na čtyři. Bohužel, to znamená, že vedeš aktuálně, nebo ne, že mám všichni stejně? Ne, rady, rady vede, rady, to dám na tři. Není to dobrý, ale není to strašný. Jo, jsou tady horší věci, které by se mohly stát. Nie. Jo, takhle to nesmí přestřelit, jo, by the way. To bylo tak těsné. No, a co, tak jako, ještě nesmíš potom to přestřelit, ale zároveň to nesmíš nedostřelit. No. Do prčic. Na tři. To měla být dvojka, tohle jasná prostě. Úplně jasná dvojka. Ne. A rady to dává na čtyři. Ale, dobré dopo. Může to být i horší, hele. Mohlo, třeba na pět by to mohlo být horší. No, jako. To. Nebo na šest, jako. No, a teď se to zamíchalo, protože to znamená, že já utíkám prostě tady jako Kevinovi a s Radim jsme na tom stejně. Ty vole, věříš tomu? Ty kokos, na čo jdem tu dám robiť? Jako čemu? Tady tomu, já tomu moc nevěřím teda. Tam se není jak střelit. Ty kráso dobrý. Pojď, ne, já jsem levej. Tak kámo, já jsem to mohl. Ne, to bylo moc, to bylo moc, no, to bylo moc. No, přesně, vole, no, a další, vole. Ach jo, tři, to mělo být na dva. To mělo být na dva, sakra. Oh, jak jsi rady? Já mám pocit, že čtyř. Ajajaj, ajajaj, nový vůdce je zde. Ne, co jsem nechtěl, já jsem... Do prdele. Aha, bože. Ale vy to poznáte, tento však. To hrajem poprvé tuhle mapu. Mám pocit, že tady je nějaká bait rady. Počkej, ty jsi dal na dva? Kámo. Jak? What the fuck? Easy. Kámo, já mám... Je to rozbitý. Jo. Není to bait, dá se to tam trestat. Jo. Tak. Chle. What the fuck? Nevím, mě to tam jakoby nechtělo dávat, takže já už jsem šel normální cestou. Já jsem si tam vyplácal třeba tři cesty úplně zbytečně. No tak já to tak... Na šest! Na šest! Do prčic! Jo, takže teď Kevin vede, chápu to správně. Ne, rady, ne! Ty vole, ne. Kámo, tady to nesnáším, tady to by prostě nikdy nešlo. Tohle to bylo nepříjemný, tohle to bylo nepříjemný. Počkat, teraz přijdu ty nejhorší jamky.
to si děláš prdel. No a ještě ti to dalo taky tak nepříjemně. Hmm. Tak tohle je ale nepříjemný. 11 rady. 11. Jak se cítíš? Tvoje jsou dny a nejsou dny prostě. Jako kdyby tady s námi byl Tomáš, tak už mlčí. Jo, to jo, tak slyšíme. No. Tak jak tohle se jasný jelo. Co to se jde robiť? Ne! Dojď tam, ty vole. Ty kráso, ale já to nestihnu. Já tam nevidím tam jinou možnost, než to prostě udělat hnusně teda. Jak jako hnusně? No hnusně. Ty vole, já to taky nestíhám. Vždyť jsem tam byl! Okay. Jsou dny a nejsou dny, jak evidentně. To se nedá. Ne! Já jsem out of shot. Mm-hmm. Já se taky, já pokud teď to nedám na jeden. Ne! Out of shot! No. Out of shot! Takže všichni jsme skončili. Jo, takže ne, Kevin má ještě šanci. Má 15 sekund. To by myslím na to... Nice. Ty vole. No. To good luck. Teraz čekujte, chalani. No, teď zjistíme, že tady byla nějaká tajná jamka, ne? Že jsme mohli jít jinam. Ty vole. Jo, ne, jste mohl spadnout ještě hodně. Out of time. Krásný, tak jo, všichni 14. Pozice se neposunuly. Dobrá práce, Oši. OK. Ne. Jsem vylít. On se budou hnusný, já mi to cítím prostě, to kouknu a vidím. Já tady slyším Kevina, jak dýchá, kámo, úplně. Tohle se bude hnusná jamka, to cítím prostě. Jste dal rady? Na tři, jo. Tak. Čtyři. Ne, rady, nech toho. Tři. Ježiš, já toto nevím odhadnout. Pět. Já budu brečet, kámo. Yes! Ty vole, tak yes. Kevin má míň než ty. Ty jsi to dal! Kámo, ty ani nevíš jak! Kámo, easy. Sedm, pojď. Pohodka. Hnus. Strach. Hnus. Pozrite se, chlapci, ten náskok. No, náskok. Nový vůdce tady je, ty jo. To se mi nelíbí prostě, no. Ty kokos, tak toto, čo tu ideme urobiť? Super. Super. Dva. To si děláš srandu. Když to umíš vypočítat, tak to umíš vypočítat, kámo. Oh, taky první. Dva pěkně, Kevine. Tak to byla ty vole vypočítaná. Kámo, kde to jsem? Já jsem na to neměl nervy. Neměl jsem na to nervy prostě. Pět prostě jako. Pryč. Odcházím. Je. Yeah. Co se děje, Honzo? Není nic, já o tom nechci mluvit. Nechci se o tom bavit prostě. Nechci. Poradí se nemení, by som chcel povedať. Já se nerozumím. Chápu, vnímám. Bereš to, jo? Já jsem šel na jiné hrysko hra. Jo, tak já se musím narovnat ještě. Jo. Čo? A vypočítat to. Tak to vypočítání není už tak složitý, ale... Ale pět není nejlepší, no. Bohužel. Chlapci, já jsem dal pět, abyste se sem dostal. To mi dává samozřejmě lehkou naději. Je, tady to bylo nepříjemné, to bylo špatně. Ty to musíš dát ještě jednou. Ještě... No. Kámo, tak to bylo skoro, to byl dobrý shot, jakože to musím uznat, skoro to byl dobrý shot prostě. To byl jako stylařský shot. Hodně stylařský. Jako bodový skoro se mi nelíbí, ale máme tři jamky, může stát cokoliv, jo? No, pri mně a mojom skillu se může stát fakt čokoliv. To čo tu nám mám robiť?
do... Kámo, takhle se random. Tohle se prostě... Tak to je random, tohle se random generátor. Jo, je to random. A naštěstí mi ten random vyšel. Ty na dva. Ne. Takže teď ne. Každou střelu, co dáte, tak prostě já profituju. Třeba teď profituju. Třeba teď profituju. Jo, o kolik potřebuji profitovat? Já mám 5 na Kevina, no. To musel bys dát 7, Kevine. Jako, že bys to... Jo, to je dobrý. Kámo. Rady tam už je, no. Ale pojď, ještě. Když to dáš 3x ještě, tak jsme na stejné vlně. Jo, to je ono. Už jenom 2x a jsme na stejné vlně. Už jenom 2x. Já se nepozrem tam, já to prostě budem odhadovat. Kdy to mám pustit. No, přesně, a ještě jednou, a jsme na stejno, to je ono. Už prehrál. Kámo, odal se jako myší, odal se úplně maximálně, jak to jde. Tak pojď, já jsi to dal naslepo prostě, já jsi to netajmoval. Jasně, že jsi to dal naslepo. Kámo, ty to vidíš v tom videu! Jo, jasně, já to jenom přiblížím vždycky. Jo, jasně, okej. Co prvý stále, ale s těmou, ježiš. No, teď jo, já jsem říkal, mě stačí, abys to dal na 7. A dal si prostě hodnej kluk, poslušnej prostě všechno, krásný to je. Pic, co to bylo? O co jsem se odrazil? To nevím. Ne, se to přelít jak úplně magor. Nie, jsem dal takuto slabu. Stop. Ty kráso, 4. Yes. Kevin vede o 1. Teď se ukáže, kámo, to je extrémně vyrovnaný. Nie. Jo, takže tohle je random. Ne, no tak nic, Kevin vyhrál, kámo. Yes. Kevin yes. To vyhrál. Yes. Tak tohle z toho, dámy a pánové, byla velmi vyrovnaná hra golfu. Velmi. In your face, chlapci, vidíte, že jsem golfista. Jakože prostě je to vidět. Je to vidět, že ten jeho švih je prostě jako reálnej. Jako lidský. Jetpack hell. Jste připraveni na jetpack hell? Jo. Jasně. Já jsem 100% připravený. Máme zapnutý kolize? Ne, nemáme, samozřejmě. Že kámo, to je škoda. Kámo, to je jako Flappy Bird. Jo. Boink. Čo? Okay. To musíš len do toho středu trafiť? Okej. Okay. Ty kráso! Ne! Kam až to nedoletěl? To ani já! Dobrý. Ty kráso! Ty jsi to dal? Mám se trefit do toho donatu? Kámo, tep! Kámo! Dal jsi to? Jo. Zatím jedu, ale já ještě nejsem u cíle. Ty kráso, furt jedu, furt pokračuju. OK. Kam máš dolítnout tady? Dobrý, já furt pokračuju. OK. Kamaráde, já jsem pekl. OK, ještě furt jedu. A jdeš správně? Jo, jedu určitě správně, ale... Ještě furt jedu, kámo, co to je? To furt se nezastavilo, by the way. Ne! Kámo. Můžu se tě rady zeptat? Kámo, ale... No. Jo, aha, to je totiž jedna jamka. No jasný. To je jako celá mapa jedna jamka. No, jedna rychlá mapa, se říkal. Tak to. A pak hned to musíš tlačit nahoru. Tlač. Tlač? Tlačíš? Yes, kámo. Yes. Okej, teď jsem se dostal nejdál za tím, co jsem se kdy dostal. Okej, střela. Teď jsem se zatím dostal nejdál, co jsem kdy byl. Tomáši, nepomáhej mu. Dobrý, jedu. Střílim. Střílej na mě. Na mě. No, musel si to trafit tam do středu.
Ty vole, ty dřeva druhý jsou taky příšerný teda. Na kolka tu jete ráno právě? OK, dobrý. Pátou ráno. Furt jedu dál. Furt pokračuju. Pátou ráno. Kámo, já jsem u toho třetího se spadnul, ty vole. Ty kráso! Kámo, tak až teď jsem zase spadl. No, já si myslím. Pojď. Že tady je takový menší čík, že můžeš spadnout do té zelené věci. Ale nech toho. No já si myslím, že ano. Nech toho. Hele, teď jsem na té části. 2:10. Tady je hnusná část, jo. Yes, dal jsem jí. Jak to tam vypadá? Pokračuju, jsem na 2:30. Beru další jetpack, musím se trefit do úzký díry. Já vidím, jak letíš, ty vole. Jo. Počkej. To je jenom první část mapy, tohle je trénovačka. Kámo. Tam je bait a ty, když se špatně trefíš, tak ti to hodí do části po donatu. Takže já jsem teď znova na části od donatu. Jedu to 3 minuty už. Kámo, to se nestalo. Já jsem to měl asi proletět a pokazil se. Už jedu 3 minuty v kuse, hoši. Kdyby vás to zajímalo? Ani ne. Ne? Nezajímá? Tak jo. A kde vidíme, jako dlouho jdem v kuse? Já si to stopuju. Mně to je vlastně aj tak jedno, jsem zjistil. Radši. Já jde tak 15 sekund najdlhšie. Tak jo, jsem znova v té hnusné části. Jsem ji jakoby dal, ale je to dobrý, já to budu jako trénink. Tak, střela. Piv. Dobrý. Tak a teď jdu znova na ty terče, tomu, který jsem to pokazil. Oh shit. To je kámo. Tak pojď. Proč je tady tolik baity a mek, ty vole? Dobrý, jsem tam. Ne! Já to prostě ztrácím. Já nemůžu. Já vím, že to fyzicky jakoby dokážu. Ztrácí se v mojí paměti a lidi od nepaměti. Dobrý. Přes random část jsme se dostali. Dostal jsem se přes random část. To je dobrá jakoby zpráva. Kámo, teraz já budu perzom. Já jsem prvýkrát došel za ty dreva druhé. Tak pojď. Pojď. Dobrý, jsem za random částí. Boink, pojď. Tak jo, hoši. Tak jo, jdu si pro to. Ty kokos, já nevím, kde jsem... Do prdele! Mám se za lehký technický potíže. Jenom si tady rychle rozbalím náhradní myš. Bohužel se mi moje myš ztratila. Poslední pokus, protože nedávám tomu ten kurzor prostě před sebou. Absolutně ho nedávám. Fakt mě to vytáčí. Ale my tu mapu dojedeme. Aby to jinak prešel celé. Je ti jasný, že ale tady tu mapu kurzor někdy musíme dojet rady. Že... Já s tím souhlasím s Tomášem. Tomáš to užíval, říkal mi, že jí chce hrát. Dáme stream session prostě. A Tomáš tady příští týden není. Mapy, který jako nezvládám. No. Přesně? OK. No, já si toto stahujem doma a jdem toto těž dohrat, to já nemůžu. Tohle je jako... Piv pav. Pojď. No rádi, že poslední pokus teraz, hej? Poslední pokus, jedem. Já tady jak dopadnu, tak prostě dávám Alt F4 a ani nedám outro prostě. Až takhle, jo? Dneska to je. Pohodě. Toto je easy win, Kevin. Pojď. Pojď, ty jsi vždy chtěl být astronaut. Tyhle, víš, co jsem zjistil? Že když na to koukáš jako šikmo, tak je to možná lepší. Z vrchu? Jo. Hej, to robím. Ale víš čo, keď jsou také, že... Medzi sa trafiť, musíš meniť tie pohľady.
Jaaaaaa!